Když to nyní budete moci být svědky výstupu z dílny vypravěčské storytellingové. V krátkosti, v rámci dílny jsme tvořili příběhy. Tvořili jsme příběhy na mnoho způsobů. Příběhy, které nám nabídla vlastní hlava, vlastní srdce, ale inspirací nám byly i osobnosti významné sobotecké osobnosti, které jsme měli tu možnost potkávat i na náměstí, na nádraží, v hospodách a všude. Jinde inspirací nám byla vlastní fantazie. A vy budete moci slyšet 5 různých příběhů od 5 různých vypravěčů a formou tou, že vypravěči již nyní jsou rozptýleni po této budově. Jeden z vypravěčů čeká přímo tady v předsálí, 2 vypravěči jsou na terásce, jeden vypravěč je, prosím vás, u schodiště, respektive ve vyšším patře. Jo, patrovejš. No a jeden vypravěč, máte tu jedinečnou možnost, když budete procházet tady okolo pánského WC, tak možná uslyšíte domácí přípravu vypravěčskou. To, jak se vypravěč chystá na svůj výstup. Je to tedy pouze audio, jo. A je na záchodě, tak si ho užijte. A je-li něco, co bych mohl ještě dodat? Samozřejmě všechny příběhy jsou tak trošku od boku. Všichni víme, že by na nich zasloužilo pracovat ještě 1, 2, 3. Ale každopádně, když je uslyšíte, když se vám budou líbit, není větší pocty pro vypravěče než té, že jeho příběh budete vyprávět dál. Takže my budeme moc šťastní, když se vám něco z toho zalíbí a vezmete to do své dílničky. Tak. Já myslím, že z mé strany vyčerpávající a máte na to 20 minut. Hurá na příběhy. Kdysi dávno na divokém západě se proháněly 2 osudky. A ty 2 osudky si spolu udělali jednu menší, mladší, rostomilejší osudku. A dali jméno Joe po jednom známém barmanu. Joe, když byl malý, tak byl celkem hodné, ale poměrně nemotorné dítě. A úplně ze všeho nejvíc miloval, když mu jeho otec, matka a kdokoliv jiný vyprávěli nějaký příběh. No ale ten příběh, který úplně miloval, tak ten byl o Indiánech. To byl jeho opravdu nejoblíbenější příběh. A když Joe nastoupil do školy, tak to bylo trošku horší, protože ta škola ho vůbec nebavila a ani mu to moc nešlo. Třeba počty, počtení, to jako vůbec, to tomu prostě nešlo. Ale když šlo o příběh, v tom byla jednička. No a na konci roku, vždycky ve škole, protože mu to moc nešlo, tak musel všechno dohnat. A tímhle tím způsobem ten kluk vychodil celou školu. No a potom začal pracovat na rodinné farmě tady kousek od Sobotky. Vždycky, když něco vypěstovali, tak museli něco prodat, museli jet na trh. No a jednou, když Joe bylo něco kolem 20 let, tak ho matka s otcem poslali a on vyrazil do Hradce na trh. A na tom trhu tam postkal jednu úplně krásnou dívku. Měla modrý oči a hnědý vlasy. Šel za ní, povídali si spolu a povídali. Ta dívka se jmenovala mimochodem Klára. No a po 2 letech si ji dokonce Joe vzal. Chvíli spolu žili i s rodiči na farmě, krásně, po klidu. On tam pracoval, ona vařila, pomáhala matce, vyklízela. Jenomže jak to tak bývá, tak když je něco krásný, přijde něco špatného. No a po pár měsících, když spolu žili šťastně, Joe nejdřív umřel otec, protože ho zadupali jejich vepři. No
a pár měsíců na to umřela i Joeova matka, která byla nemocná. No a Joe, který z toho byl úplně hrozně špatný, vůbec nevěděl, co se sebou má dělat, tak šel do hospody, pil, kouřil, hrál karty a hrál je tak, že pokaždý prohrál. Ale opravdu úplně pokaždý, jenomže jeho to bavilo a prohrávali všechno, co měli. A když už se Klára tak naštvala a Joe prohrál to, co měli, tak prodala jejich statek, prodala to někomu úplně cizímu, zbalila všechny peníze a utekla do ciziny. Tam se prý šťastně oženila, žila šťastně se s Joe. No ale Joe, který přišel domů, tak se strašně divil, proč v jeho domě bydlí někdo úplně jiný. No a tak tam tak stál, koukal na to. No a pak mu došlo, co asi Klára udělala. Takže to byla vlastně z jeho pohledu celá mrcha. No a tak mu nezbývalo nic jiného, než aby se uchýlil k tomu, že musí jít spát do keře. Tak několik dní spal v keři a jediný, co ho napadlo, jak by se mohl vydělávat, bylo, že by lidem tady v sobotce mohl čistit třeba boty. No a když něco vydělal tím, že čistil nebo leštil boty, tak šel zase ten Jouda do té hospody. Tam to všechno prochlastal. No a když už tady v sobotce toho měli všichni plný zuby, tak se všichni hromadně domluvili, že ho prostě vyhodí. Že už nechtějí, aby tady s nima žil a že musí jít někam jinam. Pryč s Joem. Přesně tak. Úplně odstranit. A ten chudák jako nevěděl proč. No a když se tak potácel krajinou, možná mu to začínalo trochu docházet, vzpomněl si, jaký to bylo, když byl malý. Jaký to bylo krásný s rodičema. A na ty příběhy, které mu vyprávěli. A hlavně si vzpomněl na ten o těch indiánech, který úplně miloval. No a pak ho napadlo, že když si vám vlastně ty příběhy vypráví, tak mu je vlastně úplně skvěle. Šel do nejbližšího velkého města, což byl Jičín, a tam šel zase do hospody, kde ho stálo celkem přemáhání, aby si něco nekoupil, nějaký ten chlast, a začal jim tam vyprávět příběhy. No a řekl si, že by mohl začít tím příběhem o těch indiánech, který jemu byl úplně nejbližší a hrozně se mu líbil. No a jak ho vyprávěl, tak nejdřív ostatní neposlouchal, ale jak vyprávěl dál, tak se začali přidávat a nakonec jich tam bylo tolik, že Joe byl úplně ohromený. No a když to dovyprávěl, tak všichni tleskali, hrozně se jim to líbilo a prosili ho, ať vypráví dál a dál, že ty jeho příběhy, že jsou jim v něčem úplně jiný a že se jim to strašně líbí. A tak Joe vyprávěl, všichni byli hrozně rádi. A když dovyprávěl, tak ho tam dokonce nechali i přespat. Po několika týdnech, když už se to rozneslo, že tady Víčíně vypráví nějaký Joe úplně skvělý příběhy, tak si to začali povídat i v ostatních městech. A začali ho zvát i do jiných hospod. No a úplně všichni se v těch jeho příbězích našli. A každý si z toho něco vzal. A i když Joe po pár letech umřel, tak on stále žije v těch jeho příbězích. A všichni si je vypráví až do dnes. Slyšte a poslyšte tradiční český podcast. A teď chceme představit, co jsme dělali tento týden v workshopu Jak začít s podcastem. A my jsme byli 7 účastníků a já se jmenuji Brit Jensen a zabývám se už nějaké roky s audiodokumenty a s podcasty. A tento týden my jsme teda měli těch 7 účastníků, ale 2 už museli odjet dřív. A dneska uslyšíme ten výsledek. A chci vám říct jenom pár praktických věcí k tomu. První věc je, že to, co účastníci udělali během tohoto týdnu, normálně trvá
třeba 3 měsíce, ale já jsem jim řekla, že to určitě půjde a pak to šlo. A to je na tom zajímavé, že to, co člověk řekne, tak to je, i když to je skoro nemožný. A oni dokázali tím neuvěřitelným způsobem vlastně dávat dohromady těch jako prvních. Kasi dával dohromady první díl nového podcastu, Kasi měl úplně jiný nápad na ten podcast, jsou to různý žánry. A to, co uslyšíme, je ochutnávka z prvního dílu. Ty díly mají většinou mezi 10-15 minut a tady máme čas na Kasi 5 minut. Takže uslyšíme prvních 5 minut a potom tyhle pilotní díly podcastu budou na poslech na webových stránkách z Rámkové Sobotky, tak tam můžete doposlouchat a užívat si to. Sůl, zdravý půl. Kdo píše, je půl. Protože spisovatelé pracují se slovy, tak jsme začali slovní zásobou. Takový základní test, jak poznat, jak jste na tom dobře s tou svojí slovní zásobou, je zkusit si vyjmenovat nebo vymyslet, sepsat co nejvíc jednoslabičných zvířat. Schválně, jestli my tady dáme v tomto soboteckém prostředí více než 50 jednoslabičných zvířat. Já pozvu na pódium první účastnici, to je přemýšlivá Klárka, mě se pletou, já tam mám dvě. Přemýšlivá Klárka, a ty jsi vymyslela kolik? Vymyslela jsem jich 15. Takže pes, had, vůl, brouk, kůň, myš, rys, kos, rak, los, drak, sop, čáp, bír a mops. Nějaký další nápady? Děkuji. Plch. Chrcup. Chrcup. Mrož. Mrož. Mlok. Jo, mlok. Hroch. Hroch. Krt, ano. Dál. Sup. Sup, ano. Plch. Plch, ano. Mlž. Mlž, kolik máme? Plš. Plš, ano. Had nebyl. Lev nebyl, skunk nebyl, tchoř nebyl, veš, super. Kolik máme? 15. 15 plus 15 je 30. Šváb. Kloš. Krab. Krab, hezký. Můžeme brát i pohádkový. Drak. Drak. Sáň. Kůň možná nebyl. Jo, byl. Tak ještě? Mol, os, laň, veš, byla. Aha, jos, super, díky. Síc. Síc, hezký, tam někdo googlí. To je trošku podpásovka. Dobře, blížíme se k 50. Tur, děs, hezký. Kur. Kur, díky. Ještě. Sop nebyl, sop nebyl. Slon možná taky nebyl. Sršeň ne. Srš, dobře. Pouště si pomáháme. Saň byla. Kos možná nebyl. Byl. Dobře. Drost, perfekt. Jo, ztraceno v překladu tady ve větru, teda spíš. OK, díky. Tak už jste otestovaný a víte, že byste mohli do dílny tvůrčího psaní. První množinky se týkaly postav a u postav jsme strávili celý jeden den, celý jedno dopoledne. A my jsme zkoumali na jednom konkrétním cvičení, co to všechno umí, ten první dojem, když postava poprvé přichází do příběhu, protože když postavu poprvé vidíme nakupovat 2 rohlíky a taveňák, tak je to něco jiného, než když zachraňuje svět. A naše zkušená Kamča vymyslela Bedřicha a jeho úvodní scénu. Bedřichu, ty seš hroznej, rozčilovala se Gréta.
Jak se ti může něco takového stát? Když to tiramisu bylo tak dobrý, hájil se Bedřich a zmateně těkal očima po přilehlých uličkách. Byl v koncích. Greta mu často pomáhala hledat odložené brýle, ale zapomenout mapu. Procestovali téměř celou Evropu, ale tohle se mu ještě nikdy nestalo. Býval by se byl pro mapu vrátil, ale jen vědět kudy. V duchu si promítal odpolední siestu v Café Bueno. Vybavil si upuštěný obal od fotoaparátu, rozlitou sodovku, když se příliš prudce otočil po hezkých nohách procházející servírky, ale kde sakra mohl nechat tu mapu? Stejně za to může Greta. Kdyby si pořád na něco nestěžovala. Koho zajímá, co si myslí? Díky. Možná potom. Tleskejte nám potom. Děkujem. Já půjdu dál. Další zastavení byly monology. Zkoumali jsme tam věc, kterou vám vlastně řeknu až po dvou krátkých ukázkách. Všechno tohle cvičení, vždycky to bylo tak třeba 10-15 minut psaní. Jo? První bude mít na starosti, nebo ten monolog napsala Klára Hravá. Haló, paní prodavačko, já omlouvám se, tady ta kšeltovka je mi malá. Chtěl bych ji reklamovat. A taky mi neladí kočím a k mému tričku se Spidermanem, který jsem dostal od babičky společně tady s tím kapesníčkem, s vyšitým pejskem, který mi zase ladí k botám, kterými jsou mimochodem trochu velký. Ale Aničce ve školce se moc líbily. Říkala, že se jí líbí, že jsou takový pepíčkovský. Paní prodavačko? Díky. Druhý okata. Přemýšlivá Klára. Zdravím, chci reklamovat tenhle letní slamák, který jsem si u vás předevčírem kupovala. Spadla mi z něj ta krásná bílá mašle, která měla ladit se svatebníma šatama. Budu se totiž dávat, víte? Máme to mít na pláži, ale o to nejde. V naší rodině je tradice, pro někoho asi dost zastaralá, že až po svatbě. Víte co? No a ta mašle ukazovala na tu nevinnost, takže to měla i, takhle to měla i moje babička. Počkejte, v kapse mám fotku, hele! A budu po ní mít i bodky. Mám 38 jako ona. No a jmenuji se taky po ní, Ilona Černá. Jenom ona se dávala v 18 a já až v 21. Podobná jsem spíš taťkovi. Ten je zas na téhle fotce. Tohle byla jeho svatba. On je takovej ten klasický španělský typ. Jsem prý jeho malá Beyoncé. No jo, ale zpěvačka ze mě nikdy nebude. To bych se to musela víc učit a mít s tím trpělivost. Takhle jenom sedím v kanclu u objednávek. Tak co, vemete ho zpátky? I zadání tohohle cvičení bylo totiž dost podlý. Znělo napsat reklamaci libovolné pokrývky hlavy, libovolná postava jde reklamovat jakoukoliv pokrývku hlavy, a z toho monologu mělo být patrno 7 informací, a to je vzhled, věk, povolání, nebo čím se živí ta postava, co má momentálně v kapse, jaká je velikost její boty a kdy měla poprvé sex. Je to extrémně svazující zadání a my jsme na tom zkoumali jednu důležitou roli tvůrčího procesu, a to je, že svazující zadání nemusí znamenat vždycky stejné výstupy. Teď jste slyšeli dva monology a během 10 minut v extrémně svazujícím typu zadání vznikly rozdílné, absolutně rozdílné postavy, a my jsme zkoumali, jak každé účastnici potom pracovala ta její tvořivost, protože to k tvůrčímu psaní rozhodně patří. Když už jsme měli postavy a měli jsme monology, mohli jsme skládat dialogy. Holky. Kurde, ten puntek je ganz štivný. Kurde, kurde, to je cool. Kurde, víš vůbec, co je kurde? Kurde, kurde, co je to tady? Někožto, to je ventil! A co, když to nenechám? Tak ti jednu vrazím. To neuděláš. Kš, kurde! Jo, to je to, kurde. Děkujem. To byla práce ve dvojicích. Na tom je strašně těžký, nebo si uvědomit, že potom každá postava jedná sama za sebe, a když vlastně autor píše a všechny postavy tvoří, tak
je těžký rozrůznit a tohle byla simulace toho procesu. Musely se holky dohodnout, vlastně dostaly dvě úplně odlišné postavy, které spolu nemají co dočinění a udělat z toho aspoň trošku srozumitelný dialog během asi půl hodiny. Poslední zastávka, kterou vám nabídneme, protože máme být krátký, jsou popisy. Funkce popisů, zkoumali jsme doslova funkci popisů, tu základní, a to je přenášení obrazů z autorovy nebo z autorčiny hlavy do hlav čtenářů skrz nějaký text. Ten základní úkol, který měly holky udělat, je z 10 000 možných detailů, které jsou schopné rozlišit, vybrat třeba jenom 5 nebo 7 těch nejdůležitějších a nejvíc reprezentativních, který něco v rámci toho obrazu, který se snaží předat, znamenají, a který by vyvolali potom ten obraz v hlavě čtenáře. My jsme si to zkoušeli na hádankovém typu cvičení a to zadání znělo následovně. Vymyslete si nebo popište obraz kalendářního měsíce, který si vylosovali, tak, abyste ten měsíc nejmenovali, abyste nepoužili nebo minimálně použili přírodu a nepoužívali státní svátky a obecní zvyklosti. A my jsme potom se snažili uhádnout, o jaký měsíc se jedná. Tak schválně, jestli to uhádnete. Šedý kabát, stále zapnutý až k límci, pověšený v potemnělé předsíni, se zvolna otevírá jásavým jiskrám světla. Pach promrzlé černozemě se prohání kapsami a poloprázdnou sýpkou. Má nakročeno k pootevřeným dveřím a přesto vyčkává, až hnízda opět zatouží po milencích. Nějaké typy? 1 ku 12? Únor? Ano, byl to únor. Jo, takže se to povedlo. Díky. My jsme to na kurzu neuhádli. A potom se dá samozřejmě zkoumat, který ten detail je zavádějící a proč. A takhle jsme odkrývali vlastně celý ten tvůrčí proces veřejně. Poslední ukázku má na starosti účastnice, kterou jsem zapomněl představit, a to je kojící Hanka. A je to taky měsíc. Zbyla poslední bedínka brambor. Žít před 150 lety, nejspíš bychom pošli hlady. Dny strávené v zatuchlém sklípku se podepsaly do struktury brambor. Ze stařecké kůže však vyrůstají bílé klíčky. Tyto antény vysílají do světa tiše zprávu. Morena vládne, ale ztrácí svou moc. Tip? Březen, duben? Leden. Jo, kroužíte blízko. Je to totiž zase únor. Ano, byla to taková podlost nakonec. Nicméně, povídky jsme napsali, za 15 minut bychom je nepřečetli. A to, jak všechny tyhle ty množinky uměly spojit do jednoho uceleného textu, to se dozvíte pravděpodobně na webových stránkách Šrámkovy Sobotky po skončení festivalu. A dám vám jeden domácí úkol. Zkuste přemýšlet, co bylo dřív, jestli příběh nebo jazyk. A pokud chcete znát odpověď, tak oni ji znají. Tak jo, děkujeme. A teď, aby to dostalo aspoň trochu říct. Slam. Pro ty z vás, kdož jsou na slam poetry poprvé, řeknu jen, že se jedná o soutěžní performativní žánr přednesu autorské poezie, který se pohybuje na pomezí divadla a rapu. Veškeré texty, které zde na jevišti uslyšíte, byly sepsány našimi slamovými debutantkami přímo zde během posledních 5 dnů na tomto festivalu. A aby to první řádná slamová vystupující tohoto večera neměla tak těžké, splním tradiční úlohu takzvaného zaléhávače granátu a trochu si tu předskočím.
Dámy a pánové, slemová parodie na verše antického básníka Sexta Propertia. Sexus Propertius, 18+, e.legie.net, a ne pro asi 12 před naším letopočtem, tak to je pohoda. Ach, sladká Cynthie, antická lvice, růže na tvé tunice uchvátila úplně všechny muže z tvé ulice. A některé slyšel jsem dokonce, že uchvátila dvakrát. Ach, tolik veršů potupných musel jsem o nich napsat, že kdyby císař náš Augustus dal je tesat, oběsil by se u lesa raději náš nejzručnější kameník. Ale že oblivě a lásce těší se u mě kameníci, hodím si o tebe raději mincí. A padne-li orel, padnu já jako unavený dravec do náruči tvé. A padne-li pana před, spadneš ty do náruče mé. Ach, sladká Cynthie, zapomeň na muže z tvé ulice. Pojď se mnou klouzat se z akvaduktu, mám tam permici. Nebo aspoň k vinici v noci běhat po kopci krutém. Neboj se vrátného tvého přesvědčím dobrým skutkem. A odmítne-li počastu jej takovým něčím, z čeho každý dobrý vrátný v kopce své po nocích brečí. Ty rezavý pante, ty skřípavá petlice. A i když vyhnul jsem se legiím, abych osobně neúčastnil se strašné steče, přesto vím, jak to vypadá, když poražení prosí v kleče, tak se lásko má Cynthie odmítavou nečiň. A dej si koupel v odvaru z kopretina, a já si cestu k tobě proklestím, má neřesti. Odpověď Cynthie. Propertie? Se proberne? A vůbec, proč mi říkáš Cynthie, když jmenuju se Hostie? Ta tvoje poezie, co to je? Já sama vlastním 3 pole a 300 od roku, ty vole, a ty máš kolik do roka, tak 300 sestercí. Ne, jako o peníze tady fakt nejde, ale každý ví, že až ti bude 50, pořád tě bude živit mecenát. Jen jedna ze mnohých tvých chvat, počítáš, kolik mužů chodí ke mně spát a co ten tvůj triumvirát, co k sobě rád si necháš zvát, by v noci zobalit svůj vinohrad, hm? Chceš, abych svoji duši čistou nechal špinit hedonistou? Útokem chceš vzít tvoji bránu, můj vrátný sloužil u pretoriánů, prober se pro Percie a dej se na legie, galérii navštiv galerie či gály v gálii, ale můj odpor k tobě stálý je, tak ave, ne tvá, Hostie. Odpověď pro Percia. Ach, sladká Cynthie, antická lvice. Tvé pravé jméno je tuze pěkné sice, ale ve městě zdobí úplně každý potetovaný biceps. Per aspera ad Hostie, omnia vincit Hostie, dum spiro spero Hostie, jen samá srdce a v nich šípy a slova silná jako lípy a já bych cokoliv ti slíbil, ale napsal mi včera císař Augustus o tom, že ví, že proti gustu je mi válka a i když proti gustu žádný disputát, on proti gustu umí prý ukřižovat. A tak se naposledy ptá, neráčel-li bych pochodovat tam, kde místo milé své smrti se odevzdám. Věru tam samota je a boje jež k nářku se hodí, jenomže já nevím, jak drží se kopí a jak se pak hodí, proto do legií se nehodím. Císař sám si v hrozné válce musí poradit. A tak sedím sám v pokoji 4 stěny. Jsem jimi sevřen jak kořenem paní Zdeny. Nechuravím a nebrečím, Augustus kde si v první línii a já se dávám k dobrovolným hasičům. Bych uhasil sem naší vášeň Cynthie, jak milenec, tak voják na piču. Nejlepší však zdat dobrovolných hasičů. Děkuji vám. Tak, dámy a pánové, a nyní pozvu na scénu inspirativní ženu, která podle jejich vlastních slov má ráda šrámka, koně a své studenty. Svým potleskem prosím přivítejte Martinu! Počítačové připojení přerušeno, aneb pokračujeme. Nikdy jsem si nerozuměla s počítačem a stala jsem se učitelkou českého jazyka. Mluvnice, literatura, poezie, proza, krása řeči, mluvené i psané, divadlo viola, Šrámkova sobotka. Parafráze, pleonazmus, pravopis, personifikace, poetizmy, proza, Puškin, přednes, poetry, půl měsíc, písně. Pa, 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 pandemie! Pandemie, pánové, posloucháte? Probíráme pravopis pořád, půl rok, písmena, podmět, přístudek, procvičujte, promyslete, porovnejte, procitněte. Připravím příště písemku, procvičíme pravopis. Příkladně P. Pícha, pytel, pika, pisk. Počítačové připojení přerušeno. Pane Bože, proč, plago, proč? Pracujete, pospícháte, pospáváte, pěkné, promlouvám. Pravopis potřebujete, proč, proto? Pičusové.
Počítačové připojení přerušeno. No a to se prej učitelé flákají a nic nedělají. A ty děcka chudáci furt se musí připojovat a učitelé jsou doma a nedělají vůbec nic, no. A to ještě k tomu, ty samý Teamsy, Wordy, Kahooty, maily, sedí u toho celý den chudáci. Nemají čas na kamarády, nestíhají zábavu, kamarády, sport, pivka, prostě nic. Ale taťka v trenclích před obrazovkou jako vadí, no a co si o sobě myslej, no. A ty testy online a prej málo času, moc času, nebo taky se tam nic nedělá, moc se toho dělá, no a žádný úkoly, moře úkolů, známkování, neznámkování. Klukovi fakt nešel komp, jo, celý rok. A do školy pro úkoly to prostě nestih. Počítačové připojení, připojeno, pokračujeme. Poezie, poezie, próza. Prosím, poslouchejte, pábitele. Puškin, pálenka, pivo, panáky, panáky, pálenky, půl litry piva, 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 panadol, paralen, placebo, propaletan, prestarium, profaleum, prozac, psilium, paralen, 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 pa, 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 pa. Děkujeme Martině za její učitelskou perspektivu. Doufám, že se dobře bavíte. A nyní na tuto scénu pozvu známou soboteckou zaříkávačku Věru. Folklor? Folklor. Kam čert nemůže, tam nastrčí ženskou. Dva ke studené polévce sednou. Jaký pán, taký krám. Vař si sám. Kdo chce s vlky žíti, musí s nimi víti. Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Můžeš to pořád neopakovat, já vím, že nežijem si skvěle. Častá krůpěj kámen proráží. Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Paň máma odešla a nedovřela dveře. Zavírej! Sedlák se rozeřve. Na trhu babky stojí, drby probírají. Co je šeptem, to je čertem, dámy. Smíchem se jim břicho zvedá. Ten můj muž se mnou hádá. A taky nepracuje. I kdyby svedla osla do Paříže, kůň z něj nebude. Měla bych tu zaříkadlo, co by vám pomohlo. Neváhá a šeptá jí ho v ucho. V hospodu muž zkroušen vchází, druhy své vynachází. Ona už mě nemiluje. Sejde z očí, sejde z mysli. Znám něco, po čem se do tebe znovu zamiluje. Muž bere papírek, uhání s ním zevrátek, vyjel jako sopel z nosu. Žena domů rychle uhání, plotnu roztápí, chleba paštikou maže, dává se do náročné práce. Práce, práce, pracovat, makat, makat, neplakat. Rozrazí se dveře v síň, ve dveřích se zjeví stín. Ženo moje milá, muži, dej si chleba. Děkuji ti, dobrá, paštika je povedená. Pojď sem, já tě obejmu. V obětí tom pevném jeho zašeptá jí v malé ucho. Miluj mě, pomiluj mě, dej mě, lůně, pomiluj mě. To jak kouzlem oba zcepeněli, do očí se zahleděli. Jdu pole orat, jaký pán, taký krám. Buď můj pán, já se ti odevzdám. Ponaučení číslo 1. Není tradice chtíti zabít se. Ponaučení číslo 2. Chceš-li užít magii, ujisti se, že je vytaná. Pěkný kus folkloru. Ty jsi nový? Ne, vypraný v pervolu. Tak.
Tak, ustává vítr, doufám, že ne míra vašeho potěšení, protože já nyní pozvu absolventku školy Jaroslava Ješka a slamového workshopu. Dobrá Slamová! Osmnáct šest, 18:00, 11:11, 6:08, 8:03, 3:02, 2:01, 2:02, 1:01:00, 11:11, 6:08, 8:03, 3:02, 2:04, buuuu! 1:01, 1:00, 11:11, 3:06, 6:02, 2:01, 1:01, 18:45, 45:15. Devatenáct, 11:11. 3:06, 6:02, 2:02, 2:01, 1:01. Jedenáct, 2:03, 3:03, 21:00, 11:11. 4:03, 22:00, 6:06, 23:00, 8, 9:09, 00:00, 12:12, 18:19, 6, 18:00, 55:54. 11:11, 6:08, 8:03, 3:02, 56:54, 56:54, 56:54, 56:54, 56:54, jo! Děkuji, dobrá Slimová. Dámy a pánové, a náš blok programu se pomalu chýlí k závěru a proto mi dovolte pozvat poslední slamerku tohoto večera, absolventku, studentku z kulturní dramaturgie v divadelní praxi, Rezi! Naděje. Naděje je... Co to teda je? Naděje je jiskra z křídly je? Jak vteřina, co pištivě zapěje? Jak nesmělý dotek, který v napětí přetek, dal se na bázlivý útěk, skutek nepodstatný. Naděje je prosba noci, neproběhné otázky, sází mě do sásky, osudu s nadějí, co když se promění v strach, v paniku, zániku, uniknu ve zvyku, vniku v okamžiku, otevřu kliku, nestihnu otevřít kliku, nechci prohrát, nechci... Já nechci čekat, já nechci se vztekat, já nechci vás lekat, ale co mám čekat? Nechci čekat, nechci se vztekat, nechci vás lekat, nechci prohrát v zajetí mentálních ohrad. Naděje je... Podíváme se, jak na naději nahlíží odborná literatura. Naděje je optimistický stav mysli, který je založen na očekávání kladných výsledků s ohledem na události v životě člověka nebo na celém světě. Podstatou naděje je vnímání možnosti pozitivního zakončení v neznámé či dokonce zdánlivě neřešitelné situaci, která následně vytváří víru, že vše dobře dopadne i přes vnímané problémy.
Naděje něco je, co do kůže se zaryje, jak kapka do peřeje, vločka do věčné závěje. Opusťte naději. Připusťte si, že už jste uspěli. Dámy a pánové, a na této filozofické notě se s vámi loučíme. Dnes večer pro vás vystupovali Martina, Věra, Dobra Slemová a Rezi.